Vítejte u dalšího videa ze hry Operace Flashpoint a máme před sebou opět tuhle skvělou retro sérii. Dnes budeme pokračovat v kampani Cold War Crisis. Minule tak nějak jako na mal den zaútočili sovětské jednotky a prorazili. Jejich invaze byla úspěšná. Já fakt doufám, že za pár dílů tady nebude video, kde se budeme stahovat z Maldenu, to bych fakt nechtěl. No dobře, uvidíme, jak to bude vypadat, takže pojďme na kampaň a čeká nás další mise s názvem Obránce. Vypadá to docela zajímavě, takže pokračovat určitě. Jižní Malden. Ale ne, nějaká sovětská hlídka. No jo, jich Maldenu je v rukou Rusáků. Sakra. Hádám, že ty tanky pokračujou dál na sever, že jo? To jsou minimálně 3 T-72 a 1 T-80. To vůbec nevypadá dobře. Popravdě, poslední dobou jsme viděli docela málo amerických tanků. Chtělo by to jako trošku víc jich možná. Rusáci jich mají fakt hodně. No dobře, hlavní silnice, a to jsem nestěl zase přečíst, tyjo, tyhle ty nápisy tam je, kdyby mají fakt mega krátce. Tak jo, mise Obránce. Ruská tanková kolona postupuje směrem na La Pesagne. Obrana na to ve městě nebude schopna odrazit útok těžké techniky. Proto musíte vy a seržant Fuller pomocí min a protitankových střel zabránit tomu, aby se tanky k městu dostaly. Začínáte v 5.50 poblíž hlavní silnice. Takže tady, zastavte tanky. To je právě dost těžce. Máme dva úkoly, položte miny na silnici a všechny zbývající tanky vyřaďte AT střelami. Ukryjte je mi poblíž. A potom připojte se ke zbytku jednotky. To je právě dost těžce, ale opravdu. Jak velkou část Maldenu už Rusáci mají? Jenom prostě tady ten jich kolem La Riviere? To je ten přístav, že jo, který jsme minule neubránili a museli jsme se stáhnout. A hádám, že je vlastně i celý tady ten cíp, protože jako... To tak nějak padá pod jejich kontrolu, řekl bych. Jinde to zatím vypadá docela v pohodě. No dobře, co popisek? 4. června 1985. Tak jsme právě přišli o přístav. Dělal jsem, co jsem mohl, ale bylo jich prostě moc. Každý teď mluví o válce. Někteří z chlapů dokonce mluví o začátku třetí světové. Jenže sakra, ve skutečnosti nikdo netuší, co se tady vlastně děje. Vždyť ani nevíme, kdo přesně je náš nepřítel a kdo mu velí. No, můžeme tušit, že jo. Ať už je to ale kdokoliv, obsadil jižní část Maldenu a vytlačuje nás na sever. Připojil jsem se k jednotce nedaleko La Pesagne, uprostřed ostrova, ale mám-li být upřímný, naše obrana je velmi slabá. Myslím, že bychom přímý nepřátelský útok neustáli. Doufám, že nebudu mít příležitost si to ověřit. No, máme trošku jinou misi, že jo, trošku něco jiného máme udělat. Tak, máme tady teda M16 jako klasickou výzbroj a 3 miny. A dalekohled. A jde s náma teda Jack Fuller, který má taky 3 miny. No, nemůžeme měnit výbavu, protože nevelíme skupině, on nám se velí, prostě furt máme jako tu nejnižší hodnost, takže
Nedá se nic dělat, jdeme na to! Ty miny musíme položit rychle, Armstrongu. Tanky tu budou do 5 minut. Dobře, do 5 minut, jo? Je teďka 40. Tak, jak on položí ty miny? To se nejdřív podívám, jak to položí on. Jednu na cestu, jednu takhle vedle. A poslední dá kam? To je dost důležitý, jako jo? Poslední dá... Zase na cestu, akorát kousek dál, jo? Dobře, tak já to udělám tak, že... Já dám jednu přímo mezi ně. To je blbý, že to jsou miny a ne nálože, jako jo? To nálože by byly tady asi lepší. Další dám takhle kousek dál. A poslední se na druhou stranu, jako jo? Záleží, že jo? Kudy to budou chtít obět? Myslím si, že tady ty dřevěný kusy jim nebudou vadit, když tak, takže prostě je prorazej. Tak, a teďka náš majitel jde kam? Jako, 3 miny je fakt málo a tím, že oni jedou v koloně, tak ty miny jsou pěkně na nic, jo? To první vybouchne na mině, a co ty ostatní? Ty nepojedou dál, jestliže uvidí minový pole, že jo? V těch bednách je raketomet a pár střel. Vezměte si je a zapadněte do toho křoví. Dobře, raketomet LAV. Takže obyčejný raketomet ještě, jo, super, a nemáme se kde schovat, jenom prostě budeme střílet z toho křoví tady. To je taky dobrý. Takže dejme tomu, že přijedou 4 tanky, T-80, 3 T-72, T-80 nejede na tu minu, tím bude vyřízená, ale pak tam jsou 3 T-72, který pokud nejedou na další miny, tak je po nás, a jestli se nás stínou, tak je zase po nás. Tady se není ani reálně jako za čím schovat, tohle je prostě jenom... To než nás uvidějí a pak to máme spočítaný. To se mi vůbec nelíbí tohleto a náš spojenec si raketomet ani nevzal. Ještě k tomu je to obyčejný raketomet, ne nějaký těžký. Už jedou! Auto? On jede nejdřív ten UAS, no jo. Můžu ho sejmout? Asi ne, neměl bych, že jo? A on snad nemůže vybrat protitankovou minu, jako neměl by být schopen toho. Dobře, čekáme, čekáme. Tak u vás projel. Tohle už známe z kampaně z Resistance, že jo? Jede nějaký konvoj, ale nejdřív jede prostě průzkumný jeep. Aby věděli, že tady něco nechystáme. Dobře, ale pokud tam dojede u vás samotný, jo, bez těch tanků, tak je to v pohodě. Tak tanky ještě asi nejedou, ale... Kde pak je máme? Jako já je slyším, jede v dálce, ale nevidím je teďka. To jsem předtím teda zahlídnul jenom ten u vás. Fakt, tu není nějaký lepší místo. Jakýkoliv lepší místo. Tohle místo je příšerný. Jako je to nejlepší asi z těch, co tady jsou, ale pořád je to úplně příšerný. Teď jedou tanky. Nemusíme koukat, jaký jedou, vždyť my víme, jaký jedou. Ale i tak radši se podívám. Jo, to je 80. Mají dokonce otevřený poklopy. To je 72, další a další. No, paráda. Tak tohle fakt nevím, ale asi bych si to měl teďka uložit, že jo? Cože? Na co střílej? Kdo nám to pokazil tu akci? Ukládám to, tohle je pravá chvíle. Kdo nám tu naši akci ale pokazil právě, já fakt nevím. Na co to stříjeli? Dobře, jede poslední. Tak, raketomet. Jeden to má sebou. Vypadá to, že někdo ještě přežil. Taky jsem si všim. A palte dle libosti. Ha? No, nespoň jsem má sebou. Ne! Sakra! Tak, ještě jednou. Tohle jak špatně vyšlo, ale nám to něco pokazilo, já ani nevím, co nám to pokazilo přesně, jako jo. Dobře, tanky projedou, jasně. Raketomet připravit. Já potřebuji být v zákrytu toho keře. Dobře, to bylo přímo do děla, myslím, takže to je nevyřízený. No, nevypadá, radši ho dorazím. Jednoho mám, dalšího jsem slyšel vybouchnout. Tak teďka nevím, jaká je situace. Jo, ještě tam jeden žije určitě. Ten dostal, ale jsem bez raket, musím doplnit. Vypadá to, že někdo ještě přežil.
Nabijte raketu a palte dle libo... Poslední dvě rakety, jo? Podle toho jsem slyšel, mám pocit, že spojený s tím na sebou, vidíš, jako ještě mluví, jo? Jo, má to za sebou, jsem sám! Tamhle běží člen posádky. Tamhle tomu poslednímu tanku jsem vyřadil posádku. Tady ještě jedna posádka běhá. Tam ještě jeden zaběh, ale já nevím, kde je. Alfa základně. Mise splněna. Co kdybyste si nás vyzvedli? Ten kous tady mě štípe do očí. No jako, ale tam furt běhají ty členové posádky, ale docela je stream, takže dobrý. Úkol splněn, výborně! Takže tamhle ty nemusím dorazit, prostě jsou zneškodněný a to stačí, tak to je fajn. Jenom ten náš spojenec to má tak trošku za sebou, ale aspoň si od něj vezmu raketu. Jo, ty se máme někam přesunout, aha. Co bych se přesunul v tom tanku, jestli je ten tank není úplně zničený? No tenhle ten bude asi nepojízdnej, když z něho dokonce vyskákala posádka, ale tamhle v tom posledním mám pocit, že ta posádka přímo zemřela. Vezmu si AKSU a brýle nočního vidění. A jeden granát může se hodit. Nebo radši dva. Kdo ví, kdy se nám granátky budou hodit, že jo? Jako, na takovouhle misi bych fakt radši šel s náložem, ale co se dá dělat, no? Jako, asi jsme tam měli ty raketomety, takže... Díky tomu se to dal tak nějak podorážet. Můžu ten tank vzít? Fakt, že můžu! Tak jedem! Dokonce to jede! Paráda! Máme T-72. Tak a teďka teda jedeme... Připojte se ke zbytku jednotky a ukazuje nám to přesun někam sem. Tady je zbytek jednotky a ji nevidím. Aha, další přesun nám to dalo. Jo, my musíme takhle postupně, no dobře. Ten u vás už je docela daleko, ale... No, u vás už se když tak nebojím teďka, teda pokud tam nemají raketomečíka, což doufám. Že ne. To je bylo hodně nepříjemný teďka dostat raketou. No každopádně... A teď přesun kilometr a půl skoro. A, no dobře no, co se dá dělat, že jo? My musíme vlastně až do toho města. Jo, my se musíme vrátit do toho města. Tam přijedeme s T-72. No, tak jsem vám tady přivezl takový pěkný tančík jako dárek. Hele, to je ten UAS. A tamhle jdou ty vojáci z něj. To je ale smůla, že nemají nic, čím by nás mohli střílet. Tak, jedem. Nevidím žádný problém. Dobře, takhle tam asi jen tak nedojedeme. Mám nápad, budeme střílet dělem dozadu, aby nás to zrychlilo. No, dobře, to zrovna moc nepomohlo, ale trošku nás to posunulo vpřed. Jo, je to jako dobrý. Zrychluje nás to malinkato. Jsem jim jenom ten UAS jakože poškodil v tom, že nemůže jezdit. Protože jak ten voják vyskočil, tak to znamená, že už to není pojízdný to vozidlo. Jinak bys toho nevystupoval takhle. Jako fakt, nevím, na co ty tanky tam předtím střílely, ale tak... Hádám, že nám to může být úplně jedno. My prostě jedeme dál. Do toho města, vracíme se k našim! Tak, výborně. On ten tank je dost pomalej tím, jak má poškozený ty pásy a vlastně i motor má hodně poškozený. Když se na to nahoře nalevo podíváme, tak můžeme vidět, že jako lehce poškozená je celkově korba, věž, levej pás a pak silně poškozený je motor a úplně zničený je dělo. Ale střet může, takže dobrý. Tam vlastně, když je dělo úplně zničený, tak akorát nemůžete ho jakoby dát nahoru nebo dolů. Prostě furt míří jenom úplně dolů, co to jenom jde. Je teoretický tank, který mu zničíme dělo, nás ještě tím dělem může zastřelit. Ale stejně tak jako i kulomet, který vlastně se počítá jako to dělo taky, tak prostě nemůže to dát nahoru. Takže jenom v jeden určitý prostě specifický moment, kdy jsme blízko, se ne úplně blízko, tak v tu chvíli nás ten tank jakože může zastřelit i se zničeným dělem. Takže tolik k vysvětlení, jak je to tady s tankama, než jsme zatím dojeli do naší základny, do které se vracíme s funglnovým, trošku poškozeným, ruským tankem. Jsme tady, ještě na pohodě.
Halo? Neměla by mi se skončit, jako? Tamhle nějaká naše M60. Připojte se ke zbytku jednotky, mě to ale poslalo sem. Neříkejte mi, že se bugla mise kvůli tomu, že zemřel ten náš velitel. To fakt ne. Prosím, že ne, že se to nestalo. Vážně tam ještě ležel mrtvý střelec. No, tak... Tak teďka tak trošku nevím. Teďka mi začíná docházet tak trošku některé věci, že vlastně to, na co střílela ta kolona tanku, možná byly ty spojenci, ke kterým jsme se měli přidat, a tím, že jsme neměli velitele, tak já nevím, jako můžeme to, myslím, dokončit. Tady stojí naše M60 jen tak. Tam stojí nějaký vojáci, který mají raketomet dokonce. Tak můžu se připojit k ním, stačí to, když se připojím k ním. Hoši, jsem tady. Ne! Jo, tak tohle je trošku špatný, to znamená, že já tady teďka zkusím tak jako nějak přijít, cože to vlastně máme udělat, a jestli tu misi můžu nějak odbugnout bez toho, abych musel načítat uložení, protože tohle je dost nepříjemný, tak já sám ozvu, jakmile na něco narazím, no. Připojte se ke zbytku jednotky a neukazuje nám to už žádný cíl teďka. Já se vrátím k tomu lesu a tam to projdu, ale nevím. No nic, ohlásím se vám, když tak. Já jsem najel na tu minu, co jsem tam dal, to se mi jenom zdá. Dobře, tak si to dáme ještě jednou, hold, no, co se dá dělat? Já se obávám, že on nesmí zemřít, ten náš velitel, protože jinak se tam se prostě bugne. Jestli už se teda nebugla tím, že oni tam někoho rozstřelili na tom kopci, jako jo. Střílím už teď, nečekám. Vím, že nemám střet, ale musíme. Vypadá to, že někdo ještě přežil. Nabijte raketu a palte dle limo... To se nedá, ale oni toho velitele dostanou vždycky. Nech si zdát. To je 72. Počkej, nějaký voják tam je. Tam je člen posádky, který po mně střílí. No je tam tím keřem. Doufám, že ho mám. Dobře, ten poslední tank dorazíme. To by měl být bez problému a... Já nevím, jestli nás to teda teďka někam pošle. Já zkusím ty tanky úplně dorazit, možná to pomůže. Alfa základně. A dorazí mi ten druhej. Co kdybyste si nás vyzvedli? Ten kous tady mě štípe do očí. No a teďka jakoby... Nikdo neodpovídá, to je první věc, jo. A já teďka prostě si nevím rady. Přesun, ale tady nikdo není. Tady prostě nikdo není. Tam jste se musela zabugovat tím, že oni na začátku do něčeho střelili, oni podle mě střelili do nějakých našich, se kterými bychom se tady my potom měli spojit na tomhle místě. Dobře, zkusím to tady projít, snad něco najdu. Uvidíme. No dobře, právě jsem doběhl až do toho města La Pesagne a prostě tady nikde nic není, to znamená, že ta mise se nějakým způsobem rozbila a ty spojenci, kteří by nás asi měli vyzvednout a kteří by i měli odpovědět asi na tu vysílačku, tak tam prostě nejsou, protože zemřeli, jelikož ta kolona je viděla moc brzy, takže já budu muset restartovat komplet celou misi a odehrát to ještě jednou, to znamená, že já to teďka restartuju, rozložím miny a ozvu se vám, jakmile budeme v té fázi, kdy ty tanky přijíždějí. Jo? A pak je tam zase rozstřílíme teda. No, jdeme na to. Výborně, kolona se opět blíží, já si to teda uložím za chvilku, jakmile budou až u toho křoví u nás. Jejich posádka si stále snad ničeho nevšimla. Beru zpět, něčeho si všimli zase. Oni tam prostě něco zničej. Vy jste zešilel, Armstrongu. To má být tajná operace. Cože? Já? Co jsem udělal já? Já jsem udělal absolutně nic. Tajná operace to je, aha, to jsem nevěděl. Takže mini je na cestě a hromada tanků je tajná operace. No jsme na úplně stejném místě, že? Si jen s tím rozdíl, že ta T-80 odjela pryč. Co s tou misí je? Tak mě napadá snad jenom jediný,
prostě vykašlat se na to, kam dá ten náš velitel ty miny a že to dáme prostě ty miny blíž jakoby k těm tankům, odkud oni přijíždějí. To je jediná šance asi. Protože jakmile oni dojedou moc blízko k těm keřům, tak si všimnou něčeho na kopci, co tam zničej. Oni tam něco zničej a tam jestli se zasekne, takže ještě jednou no. Výborně, tanky už se pomalu blížej, já to radši už teďka uložím. Miny jsem dal docela dost dopředu, takže za chvilku nejedou ještě předtím, než si všimnou něčeho na tom kopci, co jako absolutně nevím, co tam je, ale něco tam prostě je, to by nějaký nákladňák nebo něco takového, který tam jako čeká na nás nejspíš. Teďka by jeden měli vědět, jo, výborně. Ale ještě tam jsou další dvě moje miny, bohužel teda ty spojencovi jsou vlastně k ničemu tím letím. I když je pravda, že teďka už ty tanky se nebudou že soustředit na něco na kopci. To má být tajná operace. Tajná operace končí. Jestli nám zničí to, co je na tom kopci, ať je to cokoliv, tak je po nás. Už to ničej! Slyšel jste ten výbuch? Zas nám tam něco zničili! Tohle nemůže být tajná operace, my prostě musíme ty tanky rozsekat! Ideálně do těch děl, ale to se nepovede, že jo? Jakmile to T-80 na jedna minu, hned střílim. Nečekáme na nic. Ale T-80 na tu minu musí najet, jinak to nedáme. To má být tajná operace. Sakra, myslím, že mě tak nějak viděli. Dobře, musíme střílet přes ten keř. Tato mise je těžká, jenom protože je brutálně zabugovaná. Tohle je fakt zatím jako nejvíc zabugovaná mise ze všech, co jsme tady kdy měli. Dobře, tak... Vy jste sešílel, Armstrongu. To má být tajná operace. To není co na to říct, no. Možná trochu. Ten tank dostal tak dvě rakety a furt žije. Sakra, je to T-82, měla by být zničená. Rychle berem ty další rakety, co tady jsou. Honem, než si všimnou něčeho divného na kopci. Už tam střelí na ten kopec. Ty tanky vůbec neumírají. Co je s tím raketometem? Jo, a právě tam na kopci něco zničili. Takže ještě jednou. Tato mise je absolutně rozbitá. Absolutně. Tak pojďte 80. Trefil jsem to. Sešílel Armstrongu. To má být tajná operace. No, radši vezmi ten raketovět a pomoct mi, sakra. Místo toho, místo nějakých těch mouder o tom, jsem zešílel, že to je tajná operace. Tajná operace by to byla, kdyby... Ta mise fungovala! Jako, co mám s tím letím dělat? Já mám pocit, že ten raketomet je slabší, když střílím takhle jako z třetí osoby, ale možná se mi to jenom zdá, protože ta mise je absolutně šílená! Contact. Vy jste sešílel, Armstrongu. No a už tam střílí nahoru. Tajná operace. To je náročné tohleto. A to jsem tu misi nahrál jakoby znova, já jsem ji viděl celou od znova. A stejně je to takhle zabugovaný. Jak se přes tohle mám dostat? A dál ty miny, než jsem mi dal teďka, už je v podstatě dát nemůžu. Protože tam projede ten jeep, který mě uvidí. Tak teď jsem to netrefil, no. Že ta 80 z nějakého důvodu žije. Vy jste sešílel, Armstrong. No. Tak mám pocit, že tu máme takovou trošku zásekovou misi a to ne kvůli tomu, že by měla být až tak těžká, ale protože je zabukovaná. Vy jste sešílel, Armstrongu. To má být tajná operace. Já to střím teďka špatně ty rakety, já to střím moc spodně. A ten jeden už kouká nahoru, no. Tenhle, nebo ne? Jo, už koukaj nahoru.
Jasně. A už se tam střílej. Zatím tam ale nic nevybouchlo. Beru zpět, teď to tam vybouchlo. Dobře, tak ještě jednou, ale mám pocit, že tady těch failů bude fakt hodně, ale jako ne, že úplně failů, opravdu fail bylo to, když jsem měl na vlastní minu, ale spíš prostě jako těch pokusů, než se nám podaří přes tuhle zabugovanou misi dostat, no. To byl krásný zásah. Jsem zvědav, kolikrát si tohle ještě vyslechneme dneska. Dobře, teď to je jakože dobře rozjetý, bych řekl. Nechci kompas. Zbývá 1.72. Kdyby ten spojenec mi nějaký trošku pomohl, tak by to možná bylo jednodušší. Už míří někam nahoru. Ale já jsem ji zrovna trefil do toho dělat, tak snad... A ona se střílí nahoru, má to dělo, nemá dostatečně poškozený, aby nemohla střílet nahoru. Jo, a právě tam něco zničila. Veliteli. Halo, vy máte taky raketomet? Střílej. No. Teď jsme tanky zničili, ale stejně tam nahoře vybouchlo něco naše. Tak ale přežil velitel zase, i když jsem ho střelil jednou, ale to je jenom jako aby něco dělal, víte? Tamhle ten tank ale budu asi muset dorazit, takže já tam zajdu s granátama a dorazím ho. Hold, rakety už nemáme, tam je tak zoufale málo raket, tam je jenom prostě 5 raket vlastně, 3 jsou v tom raketometu a další 2 potom v té bedně. A zbytek má spojenec, který prostě začne střílet, až když oni jsou buď super blízko, a nebo ho takhle vystrčíme asi z keře. Alfa základně, mise splněna. Co kdybyste si nás vyzvedli? Ten kous tady mě štípe do očí. Schválně, tak ten velitel žije aspoň. No, nikdo nám neodpoví. A co teď? Stačí, že velitel přežil. Stáhněte se. No ale nás si tu nemá co vyzvednout, protože tam nahoře něco asi bylo, co si nás mělo vyzvednout, ale je to zničený. Dostal to 3 rány a je potom. A základna neodpověděla, protože prostě základna v tomhle případě je to, co bylo tam nahoře, to, co někde zničili. Já fakt nevím, kde to je. Nevím fakt vůbec, jak to vidějí, protože já ani kouš nevidím z toho, co tam vybouchne. No a ty jdem někam do toho lesa, se mi zdá. A teďka poběžíme až do té vesnice a nic se nestane, když tam doběhneme, mám takový pocit. Jo? Teď poběžíme až do té vesnice. Tak ještě jednou. Potřebujeme to udělat nějak jinak. A jediná šance je podle mě vystrčit velitele z toho keře. Aby nám mohl pomoct. Že on ty rakety má taky, že jo? Vy jste zešilel Armstrongu. To má být tajná operace. No ty taky ležíš v tom keři, tak klid. Oni jsem teda jako střílej, jo? Což je trošku blbý, ale aspoň velitel teďka střílí opravdu. Zase mi co zničili! To už není možný, já jsem ten výbuch tam vzdálený slyšel. Pokus číslo, no já už fakt nevím, tohle je stejný problém, jako když jsme šli na tu evakuaci do toho Mortnu. Akorát, že tam se to nebugovalo, tam to bylo jenom prostě brutálně těžký. Tady se to ale buguje.
Tak musíme střílet přes ten cache. Jste sešílel Armstrongu. To má být tajná operace. Pěkně. Tam něco střílí, ale ještě to nezničili. Teď zničí našeho velitele spíš. Já myslím, že ještě nezničili to naše na tom kopci, ať je to cokoliv. No, já jsem bez raket. Co náš velitel, má ještě rakety? Má čím dorazit ty tanky? Jako jsou tam T-72, na šrot, jo, to je zničená. T-80, která je na tom úplně příšerně, a T-72 se zničeným dělem. Jsou samý tanky, které by šlo lehce dorazit, ale já nemám rakety už. Vypadá to, že někdo ještě přežil. Nabijte raketu a palte dle libosti. Jo no, vypadá to, že někdo ještě přežil. A taky to vypadá, že nám teďka ujedou. Honem, musím si vzít ten tank. Tam jeden tank totiž jde vzít. Tady ten? Není úplně rozbitej. Teďka mám pocit, že na tom kopci nic nevybouchlo, ale zase máme teďka ten problém. Alfa základně, blíží se k vám T-80. Omlouváme se, ale pár nám jich prokouzlo. Co kdybyste si nás odsud vyzvedli? No, no pojď, pojď. Potvrzuji Alfa, transport už vyrazil. Transport už vyrazil, hurá! Tak ten transport, to je to, co tam vždycky zničili. Do tyhle T-72 nemůžu nastoupit. Hej Armstrongu, kam si myslíte, že jdete? Padejte zpátky do formace. No tak ale, jako tohle ta mise bude vlastně splněná neúspěchem, protože nám projeli, ale... Aspoň přes tu misi nějak projdeme, jo? Jako tady si asi nemůžeme vybírat, ale... Tak projeli nám dva tanky, které jako... jsou tak rozbitý, že to je na dorážku. M113 jede z toho lesu, to tam bylo celou dobu, M113. Ona nemůže stát tak, aby ji aspoň neviděli z té cesty Shadow. Já ani jako nevím, jak ji viděli, protože já jsem ji tam neviděl, ale oni ji nějak viděli. Od... Pro nám prej nějaký T-80. Alfa, nastupujte, musíme odsud rychle vypadnout. Jo, už běžím, běžím. Jako tahle mise bude splněná naprostým failem, ale bude splněná. A ty tanky, co projeli, jako to daj, jenom prostě... No, nemáme splněný tenhle ten úkol, bohužel. Tady jsou rakety! Můžeš ještě zničit ten tank na tom kopci, ne? Ten, do kterého mi nešlo nastoupit. Kde je? Já ho nevidím. Tamhle je. Jako teďka bych tím raketvetem mohl dorazit i ty dva, co projeli, jen je musíme chytit. Mám teda jenom dvě rakety, takže na každýho jako jednu. No jedem, jedem, honem! Musíme je dohnat, M113 bychom je dohnat měli, zvlášť jsou tak jako úplně hrozným stavu. Tak a když tam dojdeme s tímhle transportérem, tak... Jo, mise bude splněná? Doufám. Jako splněná, nesplněná, že jo? No, no. Hold nějaký nám projeli, ale to je jen kvůli tomu, že tam nebylo dost raket. Kdybychom tam měli víc raket schovaných, což by nebyl vlastně ani problém, tak by to šlo. No je, jestli teďka kilometr pojedeme touhle rychlostí. Tato mise je extrémně bolestivá, to vám říkám. Nejenom, že prostě nefunguje, je zabugovaná, prostě je to špatný.
ale tady prostě je bolestivý úplně všechno, třeba tohle, proč jedem takhle pomalu, máme M113, která jede trošku rychlejc, ne až takhle pomalu. Takhle pomalu bych to bral, kdybychom jeli vodou, ale my nejedem vodou. Tak M113 vypadá hrozně luxusně, to je taková Minecraftová kostička, šikma. Což je super. Prostě doufám, že někdy budeme mít možnost i s ní zastřílet, nebo ji řídit aspoň. Tak tohle se mi snad jenom zdá. Já se vám ozvu, až tam dojedeme, tohle je strašný. Tadle mise je zlo. Narazili jsme na UAS, pozor! Ale dobrý, M113 to naštěstí řeší. Jo. A ještě 350 metrů, takže čekáme dál, protože abyste pochopili, ten řidič chvílema zastavuje, zpomaluje, pak se zase trošku rozjede, pak zase zastaví. Je to fakt utrpení, ani nevím, kudy prostě jedeme, my jedeme úplně špatně. A ještě k tomu jako vystupovat. Vystoupit a zase nastoupit do M113. Roger. Jako, může mi někdo vysvětlit logiku téhle mise? Tohle je nejhorší, nejvíc zabugovaná, nejméně funkční mise, jakou jsme tady kdy ve Flashpointu měli. Jako, v dobrým najednou vzpomínám třeba na tu misi, kdy jsme tajně šli vyslechnout rozhovor důstojníků při Resistance. A vlastně začínám pomalu, ještě chvilku ta cesta bude trvat takovou, takhle jo, prostě takhle se potáhne touhle rychlostí, tak začnu i v dobrým vzpomínat na evakuaci z Everonu. Kdybych šel pěšky do toho Lapesagne, tak už tam jsem. Nedivím se, že s takovým jednotkám prohráváme proti Rusáku. Tohle je bizár. Můžou už konečně... Tak teďka někam jdeme, nebo... Jo, takže teďka jdeme pěšky s tou M113. Ta M113 stejně jede jako s náma, ale my... Nebo my jdeme na ten UAS? My jdeme bojovat s tím UAZem. Briefing po misi. Najednou prostě, z ničeho nic, mise dokončena. Dobrá práce, vašemu družstvu se podařilo udržet Lapesagne, prozatím. Tak dobrá práce, nebo nám projeli nějaký T-80 s tím, že tam byla jedna. Dobře, mise je splněná. Já jsem rád, že je splněná, jako tohle bylo strašný. Ale nesplnili jsme teda jeden cíl, bohužel, no, nedá se nic dělat, jako opakovat to kvůli tomu nebudu. Jestliže ta mise odmítá fungovat normálně, tak nedá se nic dělat. No dobře, každopádně ode mě to z dnešního videa bude všechno, doufám, že to nakonec nemuselo být rozdělený na dvě videa, což jako doufám, že fakt ne, protože ta mise jinak byla krátká, jinak jako herní doba 12 minut a to se počítá i ta cesta. Herní doba 12 minut a to jsme tak 8 minut jeli, jako jo, takže jako... Prostě tohle byla strašná mise, ale i tady doufám, že se vám tohleto video líbilo a že jste si ho užili, protože pokud ano, tak tohle video rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, hoďte tam ten lajčík. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, anebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Napište mi nějaký superový komentáře a já se na vás budu těšit zase u nějaký další, doufám, že lepší mise. Zatím se mějte a zatím, čau!